Já jsem běžel potom až po té výstavě právě. Na poslední překážce. Na poslední překážce. Ale už jsme měli předně ty nepočkovat. A on nestáhl potom krátký půjdu. Já měl jsem, že ten zahal svůj zdrvo. Ale jsem to trošku zakoproval, jako jsme to jako tisky, jako to trošku jde. Když se nebyl jistý, tak jsem zavolal trošku pozdě, no, měl jít to krátko půjdu, že na kterém kroga. Pro lípu startem. Thank you.